a vítejte u dalších lesních poselství. Dnes se budeme ptát na otázku, jaká zpráva už na vás čeká. Pojďte se mnou. Vždy si ze vzkazu vyber to právě to, co s tebou rezonuje. Dnes tady k tomuto vzkazu mám pro vás kartu. Ups. Spravedlnosti. Zpráva, která na vás čeká, se může týkat soudního vyrovnání nebo cokoliv, co jsou doslovně se soudy. A další z věcí je, že by bylo vhodné ve vašem životě nyní vytvořit rovnováhu. A rovnováhu mezi pracovní oblastí a rodinnou oblastí nebo mezi rodinnou oblastí a volnočasovou oblastí a tak dále. A navíc je to karta vah, období vah, takže v tomto období od druhé půlky září do první půlky října tyto věci můžete uskutečňovat. Tak to byl opravdu hezký vzkaz. Já vám moc přeju, ať se všechno vydaří, pomůže se vyrovnat. A pokud byste chtěli více informací, tak já jsem na toto téma pro vás natočila a mini výklad, půlhodinový výklad u mě na YouTube kanále Kotviček pohody a moc se tam na vás těším. Zatím se mějte krásně a budu moc ráda, když mi dáte vědět, jak se vám tento výklad líbil, jak s vámi rezonoval. Já už tady mám jednoho skřítka, který na mě čeká. A budu moc ráda, když mě budete sledovat pro další lesní poselství. Mějte se nádherně a hlavně kotvičkově. Ahoj!